Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u věštírny. No a my budeme dneska pobývat v energii čakrových karet, které nejsou mým výtvorem. A chodilo mi je ale vzít. Chodilo mi je dneska vzít, takže uvidíme, co nám chtějí vlastně vyjevit. Tak, a já si je asi nejdřív zamíchám. Chodíme, abyste si napsali na papír, pokud máte tu možnost, 7 čísel, od 1 do 7. Sedm čísel jako 7 úkolů, abyste mohli s něčím pracovat. A karty nám vlastně ukáží na čem. Vnímám je jako takový klíčky, který vám odemknou nějakou oblast v nadcházejících 7 dnech, každý den jednu. Od doby, kdy skládnete tohleto video. Takže nebude náhoda, ke kterému číslu si které poselství přiřadíte. A přiřazujte intuitivně, vždycky se rozhodněte. Tak, další číslo bude... Jo, že to nejděte jako po pořádku, ale intuitivně si ty poselství přiřazujte k těm dnům. Tak jo, jdem na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže já je nebudu pomenovat čísly, vy si je přiřazujte. Vedlejší čakra dlaně, tam mi chodí uvědomovat si čakry dlaně, protože tato karta představuje, že nemáme přístup k tomu tématu přímý. Takže jenom se zaměřovat na čakry dlaní. A pro některé z vás to může být vyloženě praxe v tom naciťovat si energii, požádat si třeba o reiki, pokud jste zasvěcení, a hrát si víc s tou energií ve smyslu, aby to byla jako živoucí práce. Vnímat, když se dotýkám něčeho. Jo? Nebo když beru nějaký předmět do ruky, jakou má energii, takže vnímání přes dlaně. Vedlejší čakra kolene. Skromnost a zdrženlivost v myšlení a jednání nechávají růst moji moudrost. Takže uvědomovat si kolena a uvědomovat si propojení těch kolen se skromností a zdrženlivostí, kterou potřebuju ve svém myšlení a jednání. Takže i ten den praktikovat skromnost a zdrženlivost. Skromnost v tom, co přijímám, ať už je to potrava, nebo je to chvála, nebo je to cokoliv jiného. Zdrženlivost. Nejdu hamty-hamty po věcech, ale počkám třeba, až na mě vyzbyde místo, nebo jestli na mě něco zbyde. Jo. 6. čakra. Všechny části mého těla, mysli a duše spolu harmonicky spolupracují. Takže zaměřovat se na svoje 3. oko, uvědomovat si svůj fyzický pocit. Dnes cítím obrovskou bolest v hlavě. Dnes cítím, jako kdyby mi tam někdo ťukal kladívkem. Dneska mám pocit jemného svrbění v oblasti 3. oka. Dneska mám uvědomovat si ten fyzický pocit. A spojovat si to s tím, že tak, jak spolupracuje moje tělo, mysl a duše, v takovém stavu mám svoji 6. čakru. Takže já si vlastně svoji 6. čakru můžu zharmonizovat i tím, že budu uvádět do souladu
všechny části mého těla, mysli i duše. Znáte to někdy, když se třeba probudíte jeden den, tak nevíte, co dřív, jestli se roztrhnout na dvě půlky a jednou jít do kuchyně připravovat snídani a druhou jít už pracovat, tak uvést všechno do souladu, tak aby věci plynuly, aby to nebylo, že jsem robotický, aby to nebylo, že dělám věci na silu. Pátá čakra. Mé činy láskyplně podporují rozvoj všech bytostí, kterých se dotýkají. Takže komunikační čakra, převzetí odpovědnosti za svůj svět a za to, co mi chodí. Mé činy láskyplně podporují rozvoj všech bytostí, kterých se dotýkají. Uvědomuju si, že mé činy zase ovlivňují moji komunikační čakru. To znamená činy, ne slova. Takže uvádím do praxe to, co říkám. A to, co říkám, by mělo být podporující pro všechny lidi okolo mě. Třetí čakra. S vděčností a láskou používám svou moc jako spolutvůrce božího plánu pro požehnání všech bytostí. Takže zaměřuji se na oblast třetí čakry, solar plexu. Dotýkám se jí, chodí mi doteky, hlazení bříška mi chodí. Protože tím harmonizuji své vnitřní pocity. A to, co mi chodí, realizuji. A zároveň tím projevuji svoji moc. A nemusím se bát. Takže já přijímám svou moc. Takže je to spíš o přijetí. Vedlejší čakra výživy a zodpovědnosti. S láskou dopřávám druhým bytostem volnost a svobodu, aby rozvolnili svou osobní sílu. To znamená, neplánuju druhým jejich čas, ale vlastně s nimi vedu dialog. Co bys chtěl dělat? Jak ty to vidíš? A čekám na jejich odpověď. Když plánuju něco, tak se s tím druhým dohodnu. A kdyby se to hodilo tobě? I kdyby ten druhý měl volno, i kdyby neměl žádný závazek a já jich měl milion, tak s ním musím stále počítat. Protože dopřávám druhým také volnost a svobodu. Tohle bude podle mě oříšek pro mnohé z vás. No a jako poslední tady máme druhou čakru. Mně to chodilo už, když jsem hovořil o té třetí a o hlazení bříška, že bych chtělo harmonizovat i stejným způsobem druhou čakru, takže hladit si pod bříšek. A zdá se, že je potřeba probudit trošičku vnitřní dítě a dát mu takovou výživu, takovou péči, laskavou pozornost, takže laskavost vnáším do své druhé čakry. Takže toto jsou úkoly na váš týden. Zdá se, že dneska to tak má být, že máte dostat úkoly, že máte pracovat. Pokud něco vám přijde zajímavého, určitě mi to napište dolů do komentářů. No a my se uvidíme, až se uvidíme. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šust, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroněvá, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušan, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a hlavní patroni. Děkuji pěkně.